Paní Kurlenko, řekněte nám něco. Dobrý den, jak pak se máte? Aha, tady. Počkej, a teď asi zakrýváš v záběru. Ne, nezakrývá. Teď si vás vezmu v celku. Teď jako něco říkejte, Kurlence. No, a jaký je ten život po tom milování? Proč ty chlapy tak zabijíte? A zkusí dát ještě mikrofon do druhé ruky. Čím je ta podstata vašeho bytí? Aha, a už mě usatřete.